Ahoj, já jsem Žanda, jsem restaurant lídr v Pizza Hutu na Masarykově nádraží a dneska si zodpovíme vaše otázky. Jak ses k této práci dostala? Když člověk chce, je iniciativní, tak je velmi jednoduchý rozvoj v Amrestu. Asi v 19 letech jsem se rozhodla, že zkusím gastro, tak jsem nastoupila na noční do jednoho brandu v rámci Amrestu. Chtěla jsem 3 měsíce vyzkoušet, ale zůstala jsem tam už vlastně 8 let jsem v Amrestu a teď jsem, dejme tomu, rok v Pizza Hutu. Jak se dá na tuto pozici vypracovat? Jsou tam 2 varianty. Buď jako já nastoupíte na pozici obsluha hostů a vypracujete se těma pozicema jako vedení směny a dále třeba produkt manažer, asistent manažer na právě pozici restaurant lídra, anebo jde nastoupit externě, kdy si tady to kolečko dáte v několika měsících a rovnou pak dostanete svoji restauraci. Jaké mají zaměstnanecké výhody? Jsou tam tedy bonusy z tržeb, z propitné, sleva do brandů Amrestu jako KFC, Pizza Hut, Burger King a Starbucks, občerstvení na směně zdarma, multisportka, Sodexo Benefit. Co si u vás lidi objednávají nejvíc? Je to hlavně pizza a je to pizza pepperoni a margarita. Tak margarita je ve světě nejznámější, je to prostě klasika, rajčatový protlak a sýr. Mozzarella a pepperoni salámová je oblíbená asi tou chutí. Ale máme jednu, která chutná trošku jako svíčková. Barbecue bacon. Tak lidi říkali, že chutná jak svíčka. Jak dlouho trvá vyrobit pizzu? Třeba 5 minut, protože ta pec nám jede 4 minuty. A když si na někdo třeba margaritu jenom, tak je to tak rychlovka, že 4 minuty se peče a ani ne minutka trvá příprava. Je pizza zmraženého polotovaru nebo čerstvá? Pizzu máme čerstvou, těsto děláme každý den u nás na restauraci. A mražené polotovary nemám. Jaké jsou aktuální trendy v oblasti fast foodu a co bychom našli konkrétně u vás? Aktuálně vidím jako trend, že se fast foody snaží dělat vegetariánský produkty a u nás najdete falafel pizzu i falafel snack. Jsou to takový cizrnový kuličky. Další trend, tak u nás plánuje melts, což je vlastně pizza pro jednoho. Jsou to 2 trojúhelníčky na sobě. A je to moc dobrý. Co jsi v práci nejvíc podělala? V Pizza Hutu naštěstí nic, ale v jiném brandu, když jsem začínala, přibírala jsem zboží, tak jsem přibírala takový vozejk přeprave, který byl vyšší než já a bohužel jsem najela na kamínek a celý mi to spadlo a rozbila se zmrzlina, všude byla vyteklá vanilka a nechcete utírat vanilku ze země. A vlastně teda ještě, když se tak o tom bavíme, tak mi vlastně jednou spadl 5-litrový pytel majonézy a to taky nechcete utírat. Čím se Pizza Hut liší od ostatních pizzerií? Například protlakem, protože máme jedinečnou tajnou recepturu od zakladatele Pizza Hutu. Pak taky máme sírový okraje, to jsou vlastně okraje plněné sírem a je to moc dobrý. Pizza Hut bylo první jídlo ve vesmíru. Další zajímavostí je například, že každý rok Pizza Hut pořádá Pizza Hut Championship. Pizza Huty z různých států soutěží o nejkrásnější, nejlepší a nejrychleji udělanou pizzu. Takže nedávno například Česká republika se zúčastnila a soutěžila tam například s Kyprem, s Maltou, s Portugalskem a tak dále. V evropském kole vyhrálo Portugalsko, Češi byli na 5. místě. Patří ananas na pizzu? Rozhodně ne. Děkuju za vaše otázky a doufám, že se brzo uvidíme na mojí pobočce Pizza Hut Masarykovo nádraží. Stavte se na pizzu a dejte si sírový okraje.